Yes, takže zdarec lidi, dneska si zareagujeme tak, jak už vidíte na MC Fitman Petardy Brosky Song. Už na ně mám i like, jak můžete vidět, už jsem ho slyšel třeba dvakrát nebo třikrát, teď ho slyším buď po třetí nebo po čtvrtý. Ale řeknu vám jen, máte se určitě na co těšit, tu je ten song, jako jelikož Fitman, co jsem viděl, tak i reakci u toho Bubeak, no, tak jelikož, jelikož MG Fitman není moc jakože, moc nespívá písničky, tak aspoň tady to, tak jako na to, že podle mě poprvé zpíval písničku, co říkal, tak musím ho hodně pochválit, takže určitě mu potleskejte. A takhle na začátku, než startnu videa, tak bych vás moc poprosil, abyste označovali MG Fitmana v komentářích, aby tady na to video udělal reakci, takže všichni hnedka do komentářů, než začnu tady to video. Tak běžte označit MG Fitmana, já si tady chvíli počkám, já mám času dost, jo, takže zatím ho tam označte a já chvíli počkám. Třeba 5 sekund počkáme, než ho tam označíte, aby vám nic neuteklo. Už se mi vypíná telefon, už to stačí, už jdeme na to. Hej, počkej, ty nevíš, kdo je MG Fitman? Tak teď si něco řeknem. Ráno stává a dává dobrou stravu. Zapnou kompa a fonko, tak pro zábavu. A bere sebou lidi z davu. Co? Že to nemá patu ani hlavu? Bro. Hodně dobrý song. Jako ta animace, prostě. Animaci dávám 9 z 10. Animaci prostě na rovinu 9 z 10. 10 z 10 to není, ale 9 z 10 si ta animace zaslouží, protože prostě to je strašně dobrá animace. Jako musím potleskat za animaci, jo? Takže tomu gymu to s tím chybu nemá. Nepochopíš, jaký těžký váhy zvedá. A ve Fortniteu hlavu hned dá. Randál, skandál, no zandal to jak vandal. Hned jak fitness typu najde, na skoupil vedle sejde. Trefa přímo na hlavu, do lobitě dostanu. A pak zaře mám embrovský rozložil se. Po hlavu hned dá. Randál, skandál, no zandal to jak vandal. Hned jak fitness typu najde, na skoupil vedle sejde. Trefa přímo na hlavu, do lobitě dostanu. Ale podívejte se, jak vlevo, dole u toho play a pod tím Battle Royale je radši to vypije. A jak máte v těch novinkách, tam je třeba pod play prostě a vyhledávačem na her a těch 4 tečky, tak tam je těch stream každý den, takže respekt, koukám, chodím na tové streamy na Kiku, už tam mám nějaký 4 nebo 5 tisíc bodů, jo, takže okamžitě běžte označit MG Fitmana, aby tady na to video udělal reakci, napište mu to, označujte ho všichni, kteří tady jsou, jdeme dál. Pak zaře mám embrovský, rozložil se nám na kusky, MG Fitman je tu celá, no neskutečná střela. Další náboj taky letí, jasný je, že vždycky trefí, další hlava, další padá, každý kolem se rozkládá, všichni píšou paráda, ale hlídej si záda, důležitý je mít dobrýho kamaráda. A pak se lidi ptají, kdy konečně dají trevy se zas do šoku. To vám lidi neřeknu, to Halie není nejví, ale na nějakou dobu sedí. Halie! Rozložil se nám na ležitý jemí dobrýho kamaráda. A pak se lidi ptají, kdy konečně dají trevy se zas do šoku. To vám lidi neřeknu, to Halie není nejví, ale na nějakou... XD. Je to dobrá songa, ale... Nemusel bys tam dávat, možná by byla lepší bez Haliena, ale nějaký joke, chápu to. Jokey musí být, jo? Jen přece, Halien to ví, schválně, tedy se na to video koukáš, Fitmane, tak zavolej Halienoj, jo? Běž mu zavolat, třeba ti to vezme ve vězení, běž mu zavolat do basy, jo? Sedí, soutěž dáme o jiný skin, tak pojďte, jak vám povím. Všichni fn do chatu, pak roztočíme ruletu a zahraje si se mnou další sakraci za 6 HPí, nestačí, čas je tlačí, tak jedeme prašit. Bírám munici a trefím další palici, s Whipperovkou je to samo, věř, že dostanu tě, kámo. Když tak mám digy a i medkidy, a i když bleštový, tak tě vidím, přebím, zamířím a hned pálím. A to můžeš mít v jakýkoliv dáli. Lidi žvou, my to dali! Hned jak Fitman slipu najde, na skoupil bez se sejde, trefa přímo na hlavu. Fitmana. Ty prostě poprvý v životě jako stakl to jako... Kdybych jako... Čekal jsem, že to bude horší a to o dost, na to, že od prvního člověka, který takhle jakože zpívá na YouTube něco nebo takhle veřejně na sociální sítě, tak bych čekal, že tomu dám tak 4 nebo 5 z 10, jo? Ale ty Fitmana, ty ses hodně překonal, hodně dobrý. 8 z 10, nemá to prostě pochyb 8 z 10.
do lobitě dostanu a pak zařemám embrosky. Rozložil se nám na kosti, MG Family tu celá, no neskutečná střela. Jasně, že vždycky trefí další hlava, další padá, každý kolem se rozkládá, všichni píšou paráda. Paju si teď reaguju na Fitmana. Jak říkal už, Buba asi úplně nemá žádnýho golda v chatu, nebo asi ho asi taky úplně nemá v chatu. Frantu to možná má z peta, asi nevím, no, ale... Ale hlídej si záda, důležitý je mít dobrýho kamaráda. A tak jsme tu všichni spolu jako u jednoho stolu, jak rytíři u Artuše. Eminem, tady ten úplně napravo je Eminem, yes. Hrajem si na retuše, paříme tady v Fortnite, killy rozdáváme jak karty, nejsme žádný skety, letíme jak rakety. Hodím si tu porte fortu k tomu, vezmu nabitou pumpku, všechno. Co je to zase? Bejt jistý, když tak nás tu Fitmany. Tu pumpičku tam nedává moc logiku, ale... Seš, jako prostě je to dobrá songa, nevím co k tomu mám víc říct, prostě je to hodně dobrý na to, že zpíváš poprvé. Chápu, že tam máš třeba... Celá písnička se mi líbila zatím, ale třeba... 4 věci zatím bych tam změnila, ale je to prostě můj názor, každý má jiný názor, na konci videa se ještě přečteme komentáře, každý má jiný názor, ale jako můj názor je hodně dobrý, nějaký věci tam jsou takový mit, ale tak určitě, ale hodně tam věcí je dobrý. A všichni padá jak listí, abych tohle přežil, musíš mít štěstí. Hned jak vidím rift, vezmi tu hodím drift, abych tam byl první, radši se nám vyhni, jinak bude headshot, vizuje tě to spot, jedu jako robot, no. Jedeme petady blonsky, žádnej lag a žádný plosky. Yes, Minecraft tam dál, jsem rád, protože nechápu, kdo hraje Minecraft, nehrajeme přesně, jak říká MG Fitman, nehrajeme žádný kostičkovaný hry, je vám to jasný, jestli máte Minecraft, je mi jedno, že jste za to dali, jak prostě Fortnite je zadarmo a Minecraft stojí 500 a je to prostě kostičkovaný, nechápu. To je třeba v roku 2000 na PlayStation 1 jste se zahráli lepší hry než Minecraft. Tady má i svůj merch petardy brosky, jo. Ale nechápu. Někdo to možná hraje, ale sorry, já bych to nedokázal hrát. Minecraft, paříme tady jen Fortnite, takže pojď se taky bavit. Dobrou náladu naladit, zdravíme všechny lidi. Hned jak Fitman slipu najde, na skoupě vůbec nesejde. Trefa přímo na hlavu, do lobby tě dostanu. A pak zařemám embrosky, rozložil se nám na kosti. Žijtem letu celá, to neskutečná střela. Další náboj taky letí, jasně, že vždycky trefí další hlava, další padá, každý kolem se rozkládá, všichni píšou paráda, ale hlídej si záda, důležitý. Tam byl vidět štít, který bohužel už odebrali, ale je jasný, že MG Fitman je Zero byl hráč, takže ten štít jako v Zero byl, tak se hodně hrál, ale milý to, že ho odebral. Je mít dobrýho kamaráda. Dobrý. Tady už bude napsaný, kupujte nejlepší merch, petardy broska, tak v popisku jasný a my si teď jdem přečíst nějaký komentáře. To mě zajímá, jako jaký komentáře mu tam dávali lidi. Takže sdílejte to s kámoši, jasně tohle dával MG Fitman sám. Kolik budem mít tenhle koment like, udělám klik. 707 kliků, už to začne dělat trochu, abys pak nemusel dělat třeba 10 000 kliků. Petardy brosky, kámo, já se vždy sněju, když to někdo řekne, dá. Nezávisle mohu říct, že určitě dobrý krok, dopředu song pasička, je to pro cílovky, cílovku, jo. To mě zajímá třeba, kde nějak mi to připomíná. Tenky z toho od songy, ty jsou docela už čekám na Spotify, MG Fitman uvažil a je to banger. Takže je to tady hodně dobrý. Je tady nějaký jakože nemoc pozitivní komentář, jako lidi mu hodně psali. Tady skvělý jsou Fitman, to co si zandal za song je jeden z těch, yes, ten text, ten bad. Ale kdy to bude na Spotify, prosím, nebo zpít. Zatím tady nejsou, kdybyste nějaký nepozitivní komentář, nějaký špatný, tak mi napište určitě, jestli jste tady to video dokoukali, až jsem, tak dejte odběr, like, omlouvám se, že 2,5 týdne nevyšlo video, ale
budou vycházet hodně často, pokud označíte Fitmana v komentáři. Pokud v komentáři bude tak 5x označený Fitman, tak budou vycházet teda často. Let's go! Petardy, brosky.